Můžu to natačet, ne? Jo, jasně. Neřekne mi nikdo nic. Ne. To tu je. Ne, to se to ani nedotknu. Shelby ho neznám, ale vypadá to pěkně. To bude asi drahá, ne? Ty jo. Kolik prostoru to je, vole? No. Ještě by to mohlo skakat jak v GTAčku na těch perách, když to vytunil. To jsou maraskary. Nevím, kolik bych chtěl za to, ale asi hodně, vole. Asi hodně, no. A vole, to vypadá, že to je fakt udržované. To je Chevrolet.